Bunnyhop se nám vrátil zpátky do CS2. Pokud si dáme FPS max 32, tak chytneme každý bunnyhop. Tady máte krátký klip od Zuna. Dude, this shit actually worked. Pokud ale chcete hrát na normálních FPS a ne na 32, tak si můžeme udělat relativně jednoduchý bind. Tento bind nám umožní při točení kolečkem dolů skákat na 32 FPS a hitovat bunny hop, a když kolečko zamáčkneme, tak nám vrátí normální FPS. Ale napadá mě jedna taková otázka. Znamená to, že teď běží CS2 na 32 tiku? Samozřejmě je tam ten subtick systém, ale ten základ by byl 32, ne? Což mě trošku děsí, ale na druhou stranu jsem rád, že bunny hop je tak nějak zpátky. Je to ale vůbec forfeit? Omezovat si FPS není dobré, na tom se shodneme snad všichni. Takže v normálních případech to nestojí za to. Ale myslím si, že bude pár případů, kdybyste si mohli přepnout FPS na nějaký těžší jump a pak je hned zapli zpátky, se může vyskytnout. Ale bude to tak výjimečné, že asi nemá ani cenu se s tím zatěžovat. A co je u Valve možné, je i to, že by za to dávali i VAK. Tak jako když máte vysokou citlivost myši. Takové rychlé zhrnutí, tady vidíte bin, pomocí kterého můžete bunnyhopovat a zamáčknutím kolečka si FPS vrátíte zpátky. Nemyslím si, že by to bylo něco potřebného, spíš naopak, bude vás to víc omezovat, než pomáhat a možná se to dostanete i VAK. Já osobně bych se na to úplně vykašlal. Toto bude ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.